na úplně nejjižnější cípeček České republiky. A ten se jmenuje? Nějak, prostě nejjižnější bod Čech. Takže tam jdeme a jdeme, chceme tam dojít úplně bosy až tam. A teplá už je zemička, je to dobrý, takže jdeme. Tak, a je to tady taková dálnice, že by až takhle toho zvednu. Ještě na to štodle, no. No, a jinak tady pro cyklisty je taková cesta. A my jdeme samozřejmě místo ní, tam zádu nějaký zemědělec něco dělá, ale jinak je to tady cesta, stromy tahají z lesa. Jo. A chvilku sluníčko, chvilku ne, mraky nádher. Tam už je Rakousko. A tam už je Rakousko a tady jsme my. Čau.